Krásný den, já vás všichni moc zdravím a vítám vás u oblíbenců za měsíc duben. Tentokrát tu mám 4 oblasti. Ukážu vám knížku, kterou jsem si oblíbila, něco z kosmetiky, něco z domácnosti a poslední kategorii budou nějaký dobrůdky. Já začnu knížkou a knížka se jmenuje 5 jazyků lásky. Naučte se hovořit jazykem lásky toho druhého. Tuto knížku napsal Gary Chapman a je to bestseller, co se týče oblasti teda partnerských vztahů. Já jsem četla časopis Marianne a tam byl odkaz na tuto knížku, že ji všichni doporučovali. A pak i když jsem se o tom bavila s kamarádkou, tak říkala, že si ji četla několikrát, že ji hodně pomohla. A já jsem to právě zmiňovala v práci a kolegyně z práce si tu knížku koupila, takže já jsem si ji půjčila. A musím říct, že z té knížky jsem hodně nadšená a určitě ji doporučuju všem, kteří ať už v tom vztahu mají nějaký problémy, anebo třeba i ten vztah je perfektní, tak si myslím, že tady ta knížka otevře oči úplně každému, protože je psaná opravdu ze života, je to realita. On ten Gary tam popisuje celkově ty lidi a ty situace, samozřejmě jsou tam jiný jména, ale je to podle pravdivých událostí, podle pravdivého života a myslím si, že si v tom najde opravdu každý z vás. A jenom tak, abych vám řekla lehce, o čem ta knížka je. Tak, jak už knížka napovídá, jmenuje se teda 5 jazyků lásky. Prvním jazykem je slova ujištění, druhým jazykem je pozornost, potom je tam jazyk darů, jazyk skutky lásky, což jsou různé služby. Nebo ne ani služby, ale spíš to, že třeba ten váš partner ocení, že mu uvaříte, že mu uklidíte, že se postaráte o děti a posledním darem je fyzický kontakt. Je to tam všecko krásně popsaný a myslím si, že ta knížka není jenom o tom partnerském vztahu, ale můžete to aplikovat ať už na svoje sourozence anebo na svoje kamarády, že pochopíte, jakým jazykem mluví oni. Tím pádem, když na to přijdete, tak to ten váš vztah může posunout úplně někam jinam, protože najednou zjistíte, co jste třeba dělali špatně, co můžete vylepšit a zároveň si třeba i uvědomíte, jakým tím jazykem mluvíte vy. Takže pak třeba, když vám v tom vztahu něco chybí, tak si o tom s tím partnerem můžete promluvit. Ta knížka teda tady je cena 215 Kč, takže je to hodně nízká cena a knížka je takto tlustá, čte se úplně nádherně. A je to i tak jako svižný, je to pěkně rozdělený a je zde i vlastně kapitola o jazyky lásky a děti, milovat nepřítele, láska proměňuje, láska je volba. I celkově je tam popsaný to, že když s někým chodíte na začátku, tak je ten vztah o takové té zamilovanosti a potom se to změní zase v něco úplně jiného, v něco hlubšího. Takže určitě pokud máte rádi tento typ knížek, nebo chtěli byste si něčím ten vztah oživit, chtěli byste sami sebe někam posunout, tak tady tu knížku vám určitě 100% doporučuju. Co se týče věcí do domácnosti, tak já jsem koupila v DMku tady ty tablety domičky, jich tam 40 a ty tablety stály asi 100. Musím říct, že nádobí je úplně nádherně vyleštěný a krásně to umije, že určitě tady ty tablety z DMK úplně krásně stačí, protože mamka ta kupuje různý ty tablety od JAR a ty další drahý značky, ale nemá podle mě tak krásně naleštěný to nádobí jako já po tady těch tabletách, takže s tím jsem úplně moc spokojená, určitě na tou DMku mrkněte. Mají tam i takovej čistič do témičky, ten já jsem si teda taky pořídila a Tady ty tabletky jsou teda vhodný pro všechny druhy myček a mají obsahujou sůl a leštidlo, takže opravdu já jsem úplně mega spokojená, takže to za sebe taky moc doporučuju. No a pak jsem tady chtěla zmínit takovou věc, kterou já vám sice neukážu, ale musím o ní prohodit, protože je to můj velký oblíbenec a tím je teda sušička.
protože to, že tu sušičku mám, tak to je úplně něco úžasného, nemusím vůbec čekat, než to prádlo uschne. A hlavně to prádlo je nádherně měkoučký, nadýchaný a opravdu krásně voní. Protože když tady u mě byla kamarádka, tak já jsem jí dala ručník a ona prostě úplně si to užívala, jak ty ručníky fakt jsou takový nadýchaný a měkký, že pak zase, když jsem byla u ní já, tak říkala, jo, podívej, prostě naomak poznáš, že ty ručníky nemám tak měkký jako ty. Takže pokud třeba uvažujete o tom, jestli tu sušičku pořídit nebo ne, tak za mě 100% ano, protože jednak vám to i ušetří čas, nemusíte se s ničím věšet, ale je to taky úplně rychle usušený, takže to je opravdu bezva. Co se týče kosmetiky, tak jsem si v dubnu oblíbila 3 kosmetické věci. První je dekorativní kousek a je to lesk na rty od Catrice Generation Plump and Shine. Ono, obaly od Catrice se docela rychle smívají, takže já už vám ani neřeknu, jaký je to odstín, ale když mrknete, tak v té drogerce tady těch lesků jsou asi 4 nebo 5 druhů, takže určitě vyberete. Tak přece jenom tady ten název lesku je a je to teda odstín 0,70 New Safír. Ten lesk stál asi 120-130 korun a dá se říct, že ho teď používám téměř denně, protože úplně moc jsem si ho oblíbila, vytváří na rtech krásný efekt a hlavně vůbec nelepí, není nepříjemný, takže ten já doporučuji, má klasický pěnový aplikátor, takže úplná bomba, opravdu ty lesky Catrice umí. Dalším kosmetickým oblíbencem za měsíc duben je tady ten parfémek, který já mám ze stránky Parfémy Plus. A tady ten parfém, tak to je vůně, která je inspirovaná Calvinem Kleinem Euphorii a je to dokonalá nádherná vůně, voní to totožně. A musím říct, že na to sklízím velký pochvaly. Minule jsem byla s kámoškou venku, tak říkala, co to mám za vůni, že si ho taky musí pořídit, protože vždycky, když to někomu chválí, tak zrovna pak ten člověk řekne, že má tu euforii a opravdu je to úplně nádherná vůně. Myslím si, že pokud někdo rozdělujete vůně na ty jarní, zimní, tak jako tohle se mi zdá taková trošku těžší vůně, ale já to úplně miluju, takže asi by mě to úplně třeba nelákalo do horkých dnů, ale takhle když je chladno, tak opravdu si tu vůni úplně moc užívám, takže určitě na stránku Parfémy Plus mrkněte. Prodávají jak na Slovensku, tak v Česku. No a dalším mým úplně velkým oblíbencem se stala tady ta maska veganská od značky Maria Mila, kterou já jsem kupovala na Notinu, 300 ml asi za 637 korun. A upřímně, já když to použiju, tak mám potom tak nádherný vlasy, plný objemu, jsou úplně krásně lesklý, hebký, opravdu jde tam fakt vidět rozdíl, když tu masku použiju. Jinak ta maska je teda v odstínu Cacao Intense, ona právě dodává vlasům barvu. Já když mám hnědý ty vlasy, tak ona opravdu jim dodá takovej tmavší nádech, ale pořád je to takový přirozený. Obsahuje teda i UV filtr a já celkově možná pak na tu Maria Mila natočím samostatný video, ale jinak teda ještě řeknu, že obsahuje právě, není to jako permanentní barva a je to značka veganská a netestuje se taky na zvířatech. Navíc teda úplně nádherně voní. Já mám od Maria Mila šampon i kondicionér a to je něco dokonale voňavého. Tady tohle úplně mega moc to miluju, takže wow, super, toto se fakt povedlo. A poslední oblastí pro toto video bude teda jídlo, které jsem si oblíbila v dubnu. Já jsem si v Islandu koupila tady to müsli paleo. A je to müsli, kde je teda kokos, jsou tam rozinky, směs ořechů, takže mandle, kešu a jsou tam i semínka. A je tam pak med. Já vám to musím ukázat takhle, protože já už mám tak půlku snězenou. Je to něco dokonalého. Když si dáte samostatný tvaroh, do toho si třeba nakrájíte jablíčko a zasypete to tady tím müsli. Já vím, že by se to dalo i vytvořit doma, ale viděla jsem to v obchodě, zaujalo mě to, koupila jsem si to. Je to nádherně křupavý a opravdu chuťově výborný. Navíc, jak vidíte, tak je to i v takovým pěkným obalu, takže si myslím, že by to byl i moc pěkný dárek pro někoho
a v tom Icelandu to stálo něco kolem 120 korun a je toho 350 gramů. Je to bezlepkový, bez palmového oleje a bez konzervantů. Já jsem tady to mysli nikde jinde neviděla, ale pokud na to narazíte, tak určitě to ochutnejte, protože si úplně pošmáknete. No a závěrečným oblíbencem tak je tady ten kozí sýr od Prezident a je to kozí sýr, který je ochucený medem. Je to dokonalý. Já jsem to takhle náhodně vzala v Albertu, stojí to asi 45 korun za 100 gramů. A je to opravdu něco výborného, mají ještě další dvě verze, přírodní a potom taky s bazalkou. Opravdu ten kozí sýr je dokonalý chuťově a hlavně vůbec z toho nejde ta koza cítit, takže to je super, protože to mě by třeba vadilo. A je to opravdu moc výborný. Pokud máte rádi kozí sýr, tak určitě kupte. Já už to dávám, ať třeba když si udělám nějakou zeleninu v troubě, tak na to si to dám. A nebo jsem si to teď i namazala na chleba. Je právě krásně roztíratelný, což je taky super. Na to jsem si třeba dala vajíčko, avokádo, prostě úplný luxus. Takže tohle je velký oblíbenec, už jsem teďka koupila třetí balení, doporučovala jsem to i holkám v práci a opravdu všem to chutná, je to velká dobrutka. Pro dubnový oblíbence by to bylo úplně všechno. Já moc děkuji, že jste na video koukali a určitě mi napište, co jste si v dubnu oblíbili vy. A určitě budu i ráda, pokud jste koukali na moje předchozí videa oblíbenců, tak jestli tam bylo něco, co vás zaujalo a co jste vyzkoušeli, a co je třeba teďka taky vaším oblíbeným produktem. Jinak já se pokusím najít vám odkazy na ty výrobky, abyste se případně na to taky mohli kouknout a když vás to bude zajímat, tak abyste si to třeba mohli koupit. Tak jo, moc děkuju, že jste se koukali a mějte se nádherně. Ahoj!